Oh, spooky. To je to nejděsivější místo, které existovalo. Tak děsivé. Kéž bych měla lístek na nějakou jízdu. Ale co tam padá přímo před tebe? Prosím, nehraj si s mými pocity. To nemůže být lístek. Jsi si jistá? Vypadá to jako lístek. Nemůže být. Ale zkontroluju to. Je to koslivec? Skrepe. Fadze. Krepe. Opravdový lístek. Sladký a strašidelný. Díky. Nemáš zač, Miss Fortune. My pojďme najít člun za Foxem. Za Lišku. Duch. To sakra, to je strašidelné. Miss Fortune, prosím, pozor na jazyk. Ale já jsem se vystrašila, to je docela pochopitelné. It's a trap. To teda jako ten duch jako nic moc, ale tenhle ten clown, to je horší jak to. Ach jo. Píše se tady, vítejte do Fantasmagorie. Díky. Počkej, můžeme, jo, počkej, creepy. No, prosím, to je hezčí. Jednička dokoukána, stojí dvojka za to si ji nechat celou. Asi určitě. Tak je to příběhovka čistě, takže se jako úplně nevyplatí asi přeskakovat nebo něco, že? To chceš kouknout celý. Strašidelný clown. Ale strašidelný. A to jsem udělal. That's creepy. Balonky? Balonky. Miluju balonky. Jenom, abys viděl. Miluju balonky. Dobře, Miss Fortune. Čete? Miluje balonky. Jo? Abyste věděli. Miluje balonky. Okay, Miss Fortune. Hey, ty z druhé strany. Miss Fortune si zaslouží mít zábavu. Tak se pokus vybrat správné volby pro ní. Baví, jak on prolamuje tu čtvrtou zeď a mluví se mnou, to je super. Měl jsem jenom jeden lístek, takže můžu jít jenom jednu jízdu. Porozhlídnu se nejprve. No to by... víš, jednou jsem viděla v televizi dokument o hotdogsích, o párcích, a nyní už je nechci jíst. Sakra, jsem si říkal tohle. No, tak je to kaše, no, rozmletá všechno možný, no. Omlouvám se. Jenom jsem se tě snažil nachytat. Jestli to uděláš ještě jednou, zavřu oči a nic neuvidím. Zlá liška. To vypadá jako Benjamin, ale strašidelnější a naštvanější. Počkej, sakra. Tuhu. Podívej se na ty úžasný jednorožce. Hele. Malý. To je tvoje rodina. Řekni ahoj. Řekl jsi? Dobře. Teď řekni bye bye. A půjdeme. Tohle je ta jízda, na které chceš utratit svůj lístek. Asi se ještě podíváme dál, ne? Já myslím, že jo. Ještě si nejsem jistá. Chci se ještě víc porozhlédnout. Many. Zlobivé, nebo zlé děti ve škole říkají, že mám dýňovou hlavu. A on říkal, že vidím tu podobu. Prej co? Nic. Dýňová hlava. Ty dýňová kebule.
Vůně čerstvě udělaných cukrovinek je jasná, ano. Škoda, že si to nemůžeme dovolit. Tam je nějaký na zemi. Mohla bych vzít party čepičku, abych si udělal vlastní mix. A pojďme, myslím, vůbec na to nemyslet. Dělám to. Ty to skutečně budeš jíst? Budeme skutečně jíst nějaké cukrovinky ze země? Acer se chce najíst. Darlon taky. Už i ne. A LG se chce najíst. Dobře, tak jo. Zase poblijeme. Dobře. Je to cukrovinky zdarma. Vynikající. Ty špačky tam? A ty prášky? Co to je? A ty, je to LSD tam, ale? Ten papírek? What the fuck? Jaká větvička? Dva nedopalky? No, vajgly? Ups. Jesus. A nějaký LSD, no tak to budeme mít dobrý trip zase. Shit. A to je video. Jaká matka, taková dcera? Matka jenom chlastá. Tatínek vaří drogy. Oh wow. Pivogo. Panenka na levou stolu, jo jo. A bolí mě srdíčko. Co se to děje, Miss Fortune? Nevím. Myslím, že se mi z toho cukroví udělalo špatně, nebo z těch cukrovin, z těch sladkostí udělalo špatně. Říkal jsem ti to. Ano, to je pravda. Jsem to ale hlupačka. Jsem vždycky líbilo slovo hlupačka. Štěstí, Miss Fortune. Já už se cítím líp. Já myslím, že mamka bere ty drogy. Mamka chlastá, ne? Mamka chlastá. A... spí s nějakýma lidma u kontejnerů, ukazuje kozy, kde se dá. Prsa. Mimochodem tahle hra je od 16, jo? Jen tak jako pro zajímavost. Mám ke pocit, že jsem někde zahlídl. Oh, hororový dům. Strašidelný dům musí být hruzostrašný. Tohle je ta jízda, na které chceš utratit svůj lístek? No ještě ne. Ještě tady bude minimálně jedna. Vždycky do třetice. Mamka nechlastá, tam má svůj džus a kouří cigára. Jo, mamka vlastně má džusík. A objímá se s lidmi v popelnici a ukazuje, prostě má v obchodě výhody, ano. A tatínek jí bije. Červený balónky? Ne, děkuji. Než půjdeme pryč, nechceš použít svůj lístek? Aha, takže jenom dvě jízdy. OK, strašidelný dům, anebo kolotočci jednorožci? Mimochodem máme sebou jednorožce. Jestli to má nějaký význam. Takže hlasujte strašidelný dům, anebo jednorožci. Kolotoč, jej se nemyslí kolotoč. Aby to zase nebyla taková ta hra ve stylu jako všechny takový ty zjevný, možnosti budou ty špatný, že jo? kolotoč. Apophis myslí strašidelný dům. 4-1, dobře, tak jdeme na kolotoč. Ano. Měj hezkou jízdu. Užij si jízdu. A on přece říkal vlastně taky, že ať to uděláme co nejzábavnější a nejlepší, že jo. Ve strašidelném domě by se asi úplně moc nebavila. Tady přece jenom, že má ráda jednorožce, tak jí to bude hodně bavit. Je nějaký vedro. Necítím se moc dobře.
cítím se malátno. Nechci. Ale ta jízda byla příliš rychlá. Byla to zábava. Dobře. Zhluboka se nadechni a najdem a budeš se brzy cítit líp. Tak to mělo být, co? Říkám, že to je od 16. Člun? OK. Jo, už je mi dobře. Tak jdeme na člun. Cukroviny, tady sladkosti už nemůžeme jíst. Už jsem použila svůj lístek. No, nemůžu na tohle jízdu. OK, tak nic. Oh, hero. I see dead people. Šestnáct, abych tu laťku raději zvednu. Je tady pár her, můžeš si jednu zahrát? Musíš si jednu zahrát, než opustíme, než půjdeme na šlu. Miluju to tady, a co ty? A kdo ne? Chci si teď zahrát hru. Máme víc her na možnosti? Masakr? Ježíš, to je jeho tady určitě, ne? Protože tady whack-a-mole, a většinou bývá nějaký krtek, že jo? Protože to jako bytí, jak vykukuje tady z každých tý díry a tady střílíme taky na lišku. Fortuna, ok, tak si zahrajeme hru. Buď to tohle stop, whack-a-fox, jo, tam je to nahoře, aha, whack-a-fox, anebo masakr. Tak co? Co budeme? Kladivo nebo kulomet? Nebyl hero v seriálu Hrdinové? Ano. Já jsem chtěl udělat takovou nějakou jako jeho nejznámější JATA! Ale myslel jsem, že to nikdo nepochopí, ale dobře, paráda. Kulomet? Musíš to hrát? Chci si zahrát. Ona si chce zahrát a on jí říkal, že by si to měla zahrát. Nevím jako, jestli to musím hrát. Ale je otázka, že mně přijde, že čím je šťastnější a spokojnější, tím je to pro něj líp. Ah, vědma. Nejspíš potřebuješ lístek za odměnu. Aha, takže musíme zahrát, jestli chceme znát svoji budoucnost. Kladivo, kladivo, kulomet, kladivo. OK, tak dáme kladivo. Podívej se na tohle. Můžu si hrát lístek, když vyhraju. Zahraju si tohle. Jo, pokračuj. Nemůžu se dočkat toho, o čem to je. Oh, shit. Bylo v Prahu na Rudolu. OK. Jsou to nebezpečné lišky. Předstírej, že všechny ukradli tvoje věčné štěstí a zmatě. Shite. Sorry. Jeta. Ups. Jeee, vyhrál jsem lístek. Skvělý mlázení, Miss Fortune. Zahrám si znova nebo ne? A co když si... Počkej, můžeme možná vyhrát víc lístků, tam je, že máme jedenkrát. Tak si zahrám znova, uvidíme. Oh, mám dva lístky, OK. Tak zkusíme ten kulomet teďka. No. Pojďme zkusit ten kulomet. Nebezpečí, nyní s pravými náboji. Okay. Tahle je zdarma, chci si ji zahrát. Zahraj si ji, jen jak moc chceš. Podívej se na toho, nyní se skutečnými klukami, náboj. Fancy, hustý. Myslím, že jsem tu hru rozbila. Vypadá to tak. Okay.
Nevím, máme dva lístky, tak možná, počkejte, co? Pane hlas, můžu si vzít balonek? Protože maminka mi nikdy žádný nedala. Možná vy mi nějaký dáte. Víš, že si žádný nemůžeme dovolit. Ale podívej, co je tohle? Líhající balonek. Fanta. To je pro mě? Ano. Děkuji. Pořádně ty lišky prodíravit. To je moje štěstí. Miss Fortune. Je mi líto ohledně toho balónku. Ne, netrap se tím. Přesto díky. Hustý. Vědma. Můžu to zkusit? Použijeme svůj lístek, ano. Hello. Jsem Miss Fortune Ramirez Hernandez. A chci vědět moji budoucnost, děkuji. Za svoji budoucnost. Jakmile uvidíš záhrobí uvidí tebe. A můžeš si být jistá, že si pro tebe jde. Záhrobí si jde pro mě? Co to je záhrobí? Chceš to zkusit znova? Zkusíme to znova, čete? Další lístek? Máme už jenom jeden. Už jenom poslední lístek máme. Jo. Další? My řekneme to samý, ne? Címa, okej. Okay. Je, znova. Co vidíš v záhrobí, není to, co vidíš, ale to, co nevidíš. Aha, doopravdy. Chceš to zkusit znova? Já už nemám lístky, šajt. Okej, okay, tak... Ne. Počkej, ještě jdeme si zahrát znova, tam je panenka. Tam jsou tři ceny. A budeme vyhrát další lístek, no jdeme na to, no. Čtyři lístky budu muset vyhrát. Protože tam jsou tři ceny. A já si chci ještě jednou promluvit. Mohu si zkusit bez lístku? To je taky pravda. Tady, okej. Hej! Nazar Azrael, the grind is real. Hele, hraju teďka WoWko, takže tohle není žádný grind. Jsou tři, ještě jeden. Co když bohneš vedle? Můžeme vyzkoušet pak. A co? Čili jsem to zasáhl. Možná pozdě. Přijme znova. Ale půjdeme, zasáhneme vedle. Všechno vedle. Jeden zásah. Nevyhrál jsem. Můžeš zkusit, kolikrát chceš. Dobře. Dobrá, čtyři lístky by mohly stačit. Uvidíme. Dobře, zkusíme na ní prvé lístek. Yes. Okay. Dobře, again. Dobře, znovu. You are being lied to at this very moment. Trust me, Mimi. Don't trust anything. Really? Jakože jí lžou právě teďka. Věř mi, nevěř nikomu. Lže mi Benjamin? Aha. Oh no. Jaká škoda.
Ano, chudák malý ptáček. Možná letěl opilej, víš? Jako moje maminka jednou, když zbourala tatínkovo auto. Tenhle malý ptáček naboural svým tělíčkem. Ne, je to stále smutné. Naboural. Kamikadze. No. Sice jsem zatím viděl, jak jenom boucháš ty lišky a zvuky jsou 10 z 10. Tak, vezmeme si cenu. Lepšky, tam je koslivec, můžeme ho třpitkovat. Koukni na ty hustý ceny. Čokoládová mince a... OK, panenka. Hele, vezmu si všechny tři, by to mělo jít, ne? Panenku jako první. Wait, what? Aby se žralo... Jo, všechno to stojí tři lístky. Reality will transform into what the child desires most. Reality se změní na to, co to dítě chce nejvíc. Nebo po čem touží nejvíc, tak. Into what the child desires the most. Huh, really? A desire, you say? Touha, říkáš? Reality ne, will transform into what the child desires the most. Huh, really? Hmm. A desire, you say? Tak, close. I like desires. Počkej, takže potřebujeme ještě tři lístky. Šajt. Co jsi vybrala? Nic. Neví. On fakt neví. Tak jo, ještě tři lístky. Waka Fox. Waka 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 Fox. Hej! Znova. Ups. Sorry. Ups. Boink. Ten pan vás tu lišku vážně nenávidí? Jo, hodně ji nenávidí. Vyhrál jsem všechny lístky, jsem úžasná. To je skutečně úžasné. Jsme dostali achievement, gamer. A už asi hrát nemůžeme. Jo, nemůžeme, prej hraj neomezeně, kolikrát chci, no tak už nemůžu. Kam vlákat, kde už dalších 6 dětí, co se ztratili? No. Ty viděl jsi předchozí stream, LG? Viděl jsi první stream? Takže vezmeme tohle z toho. Zlatá čokoládová mince vypadá lahodně. Vezmu si ji. Okay. A jedna dešce. Jo, to je sukně. Jo, to je pala sukně pro toho. To byla sukně pro toho jeho jednorožce. Bohatá slečna, bohatá dáma, achievement. Cool. Tak, ale ducha můžeme ještě odspitkovat. Je to, jsme aha, oni se odspitkují oba. Dobrá, já si jdu odskočit v rychlosti. Pravděpodobně víš, že jsem přišel později a jinak bohužel ne, asi bych to měl napravit. Ne, jenom říkám, jestli jsi to jako dokoukal třeba, nebo tohle z toho. Jo, to... Tak spoilery, tam asi nemá smysl. První věc, kterou ti pan Hlas řekne, je, že Miss Fortune dneska zemře. Mezi hledanými je totiž i ona, myslíš? Já jsem ji tam právě ze začátku hledal, ale mně nepřijde, že to je. Nebo... Ježíš, já nemůžu koukat tady na Twitchi na náhledy z té hry, protože tam jsou obrázky z toho, co se teprve stane. Bože, to je plný spoilerů.
Neviděl jsem reklamu, ne, že by mi chyběla, ale zpětná vazba, díky, díky. A je pravděpodobný, že se nikomu nepřehraje. Může dobrá. Jdeme dál. Ono přece jenom vzhledem tomu, z jakého jsme regionu, tak nemáme moc velkou kupní sílu, proto se u nás ty reklamy příliš, nejsou příliš jako hodnotný. Nebo je lepší, když se přehraje Američanovi než Čechovi, že? Píše se tady, že potřebuješ jednu zlatou minci, aby si mohla jet na člunu. No, okej. Okay. Takže, že máme zlatou čokoládovou minci. Ne. Je smrt. To je Charon. Převeze nás přes řeku Styx. No. Really? Ona už je mrtvá. Tell me about it. Anyway, this boat will take you where you need to go. Tahle člutě vezme tam, kam potřebuješ jít. Do záhrobí. I don't think that would. Prej si to bude stačit. Já nemyslím si, že. Vidíš, je to v pohodě. No, dobře, jsi připravená odejít? Odejdeme nebo zůstaneme ve Fantasmagorii? A je zrovna zajímavý, že ten svět předtím, nebo ta část předtím, než odjíždíme se smrtí, tak se jmenuje Fantasmagorii. Tak jedeme, no. Jedeme dál, no. Tohle bude tak hustý. Doufám, že na nás nezautočí piráti. Nebo kraken. Co je kraken? Jestli to uvidíš, budeš vidět. Ale řekni mi, jsem zvědavá. Na to nemáme čas, Miss Fortune. Prostě na to zapomeň. Ale teď na to budu pořád myslet.